Víte si, dneska pokroky, to, co jsme věděli my o lidském organismu jako koučové v těch 80. 90. letech, dneska pokročilo. Dneska jeden mýtus přebíjí fakty, výzkumy, mýtus další. A samozřejmě jsou lidi, kteří tu výkonnost sledujou. A my dneska víme, že umět pracovat s emocemi, ten emocionální rozměr, to znamená ten způsob prožívání, konkrétně na ten hokej, jak ten hráč, to dítě, to prožívá celou tu svoji výchovu, jak se seberealizuje, jak je vedeno k samostatnosti, jak ten coach, jakým příkladem je těm hráčům, jak s nima ty relace, jak s nima pracuje. Ty se samozřejmě do té výkonnosti promítají. A dneska lidi, kteří se tím zabývají, zjistili, že ty emoce je něco jako koření a chuť. Když to tam dáte moc, tak samozřejmě to není k jídlu. A když tam nedáte nic, tak je to bez chuti. To znamená, s těma emocema se ten hráč už si musí od malička učit pracovat a vést k tomu. A bez těch emocí, otázka tyhle tý osmnáctky, to bylo mužstvo bez emocí, bez jakéhokoliv výkonu. Bez těch emocí se nedá provést vrcholný výkon. A dneska ty lidi, kteří umějí kontrolovat ty svoje emoce, to svoje zaměření, kteří to umějí ten svůj potenciál realizovat v tom, tak to jsou lidi, kteří podávají největší výkony a přebije to dovednost kolikrát, ale přebije to i triumfuje to inteligenční kvocient. To znamená, jak je člověk chytrej. A my se tím vůbec nezabýváme. My to prostě necháme, my dáváme příkazový coaching, ty musíš udělat to a tohle a my je vůbec nevedeme k samostatnosti. Dneska třeba má, já nevím, 100 let junáka je, no to byla výchova prožitkem. To byl Sokol, výchova prožitkem. Vokolo všichni, to byli srdcaři, kteří tam byli denně v té tělocvičně. Zrovna tak kouč musí být denně na stadioně, vedoucí v kontaktu s těma lidma, musí je od malička formovat, musí je motivovat, musí být jejich příkladem. My to přehlížíme. My se díváme jenom na otázku talentu a výkonu a když ho někdo má, tak se ho snažíme prodat.